Pojďte. Pojď, jedem! Pěkně. Pojď! Hezky! Pojď! Pojď!
Zemerku. Tady by se stalo zoufová. Tři na jedno. Zalo! První, Nano, první! Zkousne Naro. Samé, jedem! Jedem, pojď si, jedem, kontra, pojď! Pres. Máme 4 jako... Pěkně! Samý loktí, samý kolena. Pojď! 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 Ještě pojďte! Pick and go, pojďte! Pojď, pojď!
Čuk. Nohy. Nohy. O poločase. Můžete mezi tím trouba, než položí. Počkej, tam je Helebrand? Jo. Na 14. Jo. Ale váš, předos! Jo! Marku, ty jsi... Ale třeba jenom 4 zápasy. Ale To je a jedno. proč jako... Já jsem pak jel za váma, ne? Jsem Jo, vlastně. váš nejhrdější. Jak to, že nehraje Kulda na tom? Kdo? Ale hraje? Nohu, No jo, ale ale- nevím, kterou část. No nevím, ale protože A jak se stalo? běžel, A chtěl jít do běžel. A brankoviště, doběžel. chtěl jít do brankoviště, on jakoby pokládal tak, jak to dělají vždycky tou jednou rukou a neskočil do brankoviště. Ale oni získali 3 body, protože remíza. Paráda. Pěkně! Oni získali 3 body, víš proč? Jeden za remízu, jeden za 4 položené pětky. Do našeho podcastu. Ale nevím, to někoho nechci nějak... Něco. Tlak. Tlač. Instrukce. Marek, jeden do Lary. To je Marek? Kde? Ne, to je Marek. Marek je... Marek je tam na křidle. Tam? Ten, který má dva? Tak kde je 11? Jo, to je... Radek. Tlak. Radek, a Matěj 13. To je nejmenší hráč týmu. Jo. Znížil. Ty jo. Ty Ale to je vado. hezky, no. Čuk. Konta. Vemte míč tady. Předos. Hraj. Ještě? A Skočil jsi nebo ne? Ne, protože oni tam myslím, ono to bylo jako fakt jako u brankoviště, chápeš? A takže oni už byli v tom brankovišti, jako je ta obrana, a nevím jak, prostě jsem jak kdyby si... Ježiš, chápeš? To je prostě ten Havičov. Já nejsem hlavně. Jo. Jo, 7-5, to si zjistil až teď? Jo, já myslím, že prohráváme 7-0. A pojď Aleš! Marek, máš. Pojď, Marku! Marku, pojď! A proč nehrál? To je od mlatačky, on to má už dlouho. Ne, Se tohle podívej, ne. na tom jsou ještě ruské to nápisy. To zvuka na tom je. Když to přečteš, já neumím rusky. A jako on byl někde v Ukrajině? Jo, oni byli v Rusku, ale já. A hop, popelnice 360. Jo! To asi nebude dost. Včera by to ale písklo jako předu. Jo. No záleží dost. Pojď, To jo, ale přijde mi, že některé ty předozy tam jako... A pojď! Pás. Bum. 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 A pojď Matěj! Tomuhle aspoň. Vysoká. Pojď. Černaj, pojď. Pěkně. A hraj to. A co se stalo tomu... Lampardovi? Ne, Havrankovi. On měl něco s kolenem. S kolenem, on už to má delší takové ty.
jako problémy už. Jako. Ale hraje pořád Ježiš, kdyby dobře. to tam vzal Položil 5. Dobře, Jo? Jo. Franta? A tak Havranek je Ne, dobrý. Havránek. Pojď Vicky! Pojď Vicky! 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 A pojď! Kraďas, to jsem měl nahrát. To je nejlepší zadák, vidíš, jak je průbojný? To je nejlepší zadák na světě. To mi přišlo jako blbost. Když chápeš, že jako on přesně si, že ty čistíš. Mi přijel, ale kdyby položili 2. Pojď. Dobrý život. Jaj! Pojď. Hezky. Kde bydlíš? Dom. A zahrada nebo ne? Jo? Velko. Kolik máš sourozenců? Co to je za podcast? To je jako interrogace nebo co? Pojď, Vicky! Pojď Vicky! A pojď! Vlastně bych fandil tobě, ale... Pojď! Pojďte. To je bourací zadák. A Viktora! A pojď, Matěj! Jo! Ty se připravuješ psychicky. Jo! Offside. Tam, offside, tam ten. Pěkně. Hezky. To bylo takový, jo, ale hezky to bylo. A jo. Pust. Jo, ale to bylo hezky, to je hezky. Francouzská, hezky. Vyčímáš se. Hej! To propadne, to nedělej. Jo. To propadne, se na to podívej. Dozadu hraj! Pojď, Radku! Jo. Pojď! Dobře, Radku! A pojď, Aleši! Jo. Jo! Pojď, Pětka! Pojď! Jo! Aspoň jako fandíš. Jo! My jsme svatá trojice. A ještě Rony by k nám měl jít, ale ten nešel. Ty jsi ho vzbudil nebo co? Co? Ty jsi ho vzbudil nebo co? Nezbudil. No? Normálně chrápe, A ještě chrápy ve no. Zavím, že se na tohle nebude koukat. Ale Tak za to může tak trochu... to bylo minulý rok už, jako minulou sezonu. A já jsem mu udělal krásnou skladku. A předhost. Nebyl. Nebyl on to Na to je všechno. A já jsem udělal hezkou skladku, to bylo velmi tough. A zrovna ten tady natačil, tak byl někdo tam a my jsme byli tady. A to bylo kdy? Minulý rok? A to jste byli kde? V Čelouči nebo? Ne, tady jsme byli, Aha. jako doma. A ty jsi hrál? Viktorská. Jo, ovšem. Jako podzim. Jo, no. Podle mě to, buď to byli proti VVP, nebo... Jo, BVP, asi. VVP nebo Tak to mi líto. Teď už nevím. Tak možná Vyškov, já jsem pokud to byl Vyškov, Nevím, tak jestli to ty se natačil zrovna, no. Ne, Vyškov, já jsem nenatačil, to natáčel Matěj Bednář. Jo. Tam chybí polovina zápasu. Počkám, kdo byl ten, který měl dlouhé vlasy, kudrnatý, chodil jenom před... On chodil předtím, před letem, a už nechodil. Takový malý... Je váš! Mol. Přání dopředu. Jo! Oh, Jako Slavě, jako fotbalist. Nebo ne, tak... To jsem byl úplně já, ta dvojka, to jsem jenom udělal, jsem vyskočil a ještě jsem udělal 30 metrů včera. Ale fakt byl.
Pojď Marku! Dopředu. Předos! Fotbal, fotbal. To si nepřátel. Co? Fakt? Jo. A to levíček. A já se z toho dozvěděl tyto zajímavé informace. Já se z toho zajímavé informace dozvěděl. My se to učili, to bylo moc. Chceš pak natáčet nebo ne? Jestli chceš, tak Tak jo, tak já tě nechám. Aspoň budu moc troubit. přesně. Co? To bylo. Přesně. No. Aha, nebyla, ono chytla jako jo, a pak si jel. Marku. Já nevím, proč ti Markovi nejde. To je ta Itálie, že Jo, jo? no. To toho pokazovat. Co? Co to tak vtipného? Kámo, to by bylo tak... Ten dres? Jo. Jako dvakrát ten dres je větší jak on, kámo. Kdyby jsem prostě dres napal, jako To jsem já, když, Ano, Radku. to jsem já, když já hraju. To jsem já, když já všude No. hraju, borci. Pís, pís. No jak to mám ovládat? Já to nevidím, ty vole. Takhle se to červené. Pěkně, Vicky! Můžu trochu? Jo, no. Pěkně! Jo. A tady. Kde je tohle? Durovec? Eminem je Co? Eminem je Nevím. Durovec. Takže 13. sedmička nevím kde. To neznám. David Kučera. Jo, už vím. A přerost. Tohle se ten kopuk, který se může blokovat. Drop, go. Ne, tenhle nemůžeš. Jo, ten nemůžeš blokovat. Nemůžeš. Jedině kdyby z toho chytl a potom si řekl. Myslím to Ne, aspoň. jako když to budu kopat, tak stačí, když to Jo. na země. Ale to my jsme chtěli udělat v Babici, myslím, ale nám řekl, že nemůžeme. Tam normálně Kdyby to nebyl přímý, tak pěkně, pojď zadák. Tak asi, pojď. pěkně. A pojďte k němu. Ale už úplně, že je bezvědomý. Ježiš, co to natočím. Dobrý Vicky, stop! Stop! Ještě, že tě mají, Robe. To je jako na dálkové, pěkně. To je jako na dálkové ovládám. Váž. Proč na to? Co? Kdyby to rozhodil, tak by podle mě, A co do... Za co? že neměl termo. Jo. Já jsem s ním běžel zrovna a on řekl nějak, a ty kluku, jestli ty nebudeš mít termo do příště, tak to ani nechoď. Nebo jak tepláky nebo něco. Jo! Pojď! Jak ty jo? Jo! To si zvykneš. Hele, Brance,
U 19. No, Takže já si Nejsou? asi se nejsou, ale asi Vystřelci nechci bude jsou. hrát za muže, než to. jo? Podle mě si nezahraje moc v těch 19. Proč? Nevím. To byl kolo. Ježíš. Pěkně. To bylo strategické zmatení nepřítele i sám sebe. Mě to mi tak zmatlo, že jsem se ani nekoukal na to, co točím. Asi bude radši, když to nikdo neví. Jaj. Ježíš, jasu. Pardon. Iváš. Pěkně. Jo. Jo, hezky. Výhoda. To co výhodu? To nebyla tak hrozná skládka. Ty. Skoč na to. Zastav ty, co se snaží zastavit. Dan, koukej! Uj. Výborné střídání. Ok, špatné střídání. Kdo? Zmrzlík, on je náťák. To je zmrzlík. Na kterém postu teď hraje? Jo, křídlo. Tam ten křídelník. Tam na mě taky. Jo, nahraje mu to. Škoda. Pojď. Běž za ale tam! Malý. Ano, výborně Ok. nejlepší zadáku na světě. Ano, ještě lepší. Ještě se to gobní, no. Iváš. Pěkně. Já jsem soudil, že to nemá smysl. Co? Já jsem soudil, že to nemá smysl, ale já si myslím, že by to bylo jako lepší. To mohl nahrát. Kam já jsem teď úplně strašný kameraman. A pak jenom otočíš. A to až jako... No dovol. Pojď. Ti to říkáš, že? Prvořadník. Pojď, Vicky. Maxi, chceš nebo ne? Jo. Chceš ano? Jo. Dobrý. A jestli je to ještě taky Tak to nebere ani. Level, go!
Přesně. Jsou normální? Neboj. Co to? Co to? Proč jsi mi ho urval? Neurval. Tak už bylo. Aha, tak dík no. A jestli chceš dát peníze? Tátočí Maxi. No, to Může Petra, Maxi. jo no. Já už- Tak je. Prosinec je byl nejhorší věc, co se narodil. Proč? Protože celý rok prostě čekáš jenom do prosince, teď se narodíš. Já s tím souhlasím. A já mám ještě 20. prosince. Já se bojím. Máš! Proč jsi mi to říkal? Dejme ti 20 korun. Krtek! Ale proč ten David Kopnou dělal to Japonsko? Protože je strašná blbost. Mají to absolut, Ty jo, Michal Klaga. to je absolut peak. Japonsko. Tak nějak skladem kávě chytnou. To mi udělal v těch babicích. Já jsem na něho naletěl a bracho, já mu tohle, tak jsem... To by bylo fakt dobře. Já jsem hrál mlináře a potom ještě do řadu. A vhazoval jsem. Ale kam úplně... Ale Váš! já jsem měl hazet, ale ani jedno jsem nehodil, protože jsme neměli ani jedno auto. Já jsem hrál zadáka a rváčka jsem rubal. Ale na Zolákovi fakt bylo dobrý. Tak já jsem dobrý na všem. No přesně tak, první řada, že? Já mám fotku Davida Ruska, jako byl v té středě. Fakt? Jo? Ale počkej, on řekl, no tak já půjdu opravdu. Já jsem nešel třeba níž, nebo? Natáčím. Hele, Teď je to podporojící. přesně tak, Vidíš, jaký krásný kop to je, ale to nenatačím. To bylo jako těsně, ještě, že byl tak vysoký. Naše oblíbená věc. A dost. Po něm. Jo, hezky. Iváš! Co? Hej, Co děláš? proč se to třepe tak ta kamera, Maxi? Budu mě rypeš? Jo, já jsem chtěl, ale Pěkně. hezky hrajou, jako fakt. Mě nebo přelouč? Přelouč. Tiho. Ještě, že tam mají toho fanouška, tyjo, kterým to říká, co mají dělat. Co? To je Andrew Porter osmička. Ten fanoušek, tyjo, to je najťák. Že ho mají. Co tam ta 16? Tím. Zývám, ne? Pojď. Chápu. Pusť! A pustil. Dal to. Se tak jede. Jak jsme narazili střelu? Ano, výborně. Ne, on se nějak omlouval, ale po mně Ty jsi nakonec byl včera přišel. v KFCčku nebo nejsi? Jo. Co jsi dal? 5 kyblíků jste třeba Ty koupil. víte se tak. Jak jinak, že jo? Pojď! No, To předos. neviděl ho. Nebyl. Vicky zaspal. Iváš!
Ostravo, dělej! Nespáváme vůbec. Co se jim stalo, kámo? Je váš! Bankaj. Dělej, Ostravo! Pojď, Michal! Jo! A to se jiné dresy. Nedal. Rozpočet. Nebere? Ano! Co? Pojďte! V Karolíně? A počkej, a co ono se tyčí? Pojď! Pojď! To jde tam? Je vole, za něho, ne! Pojď! Dobře, Berem! pojďme, Ostravo! A pojď! Pojď, Ostravo! Pojď! Pojď, Ostravo, dělej! Jo! Ostravo! Ježiš, to byl ten buzí. A pojď! Pěkný. Jaj. Jak ho tam jsem Offside! Offside! Nohy! Offside! Za nohy! Dobře! Jo! Strašně osadu. 2, 3, aspoň 5. Pojď, Ostravo! Běž! Jo, hámi, že jinde. Slož ho! Hezky! Marek, je ti ano, Marku. Čelo! Je váš! Dělej, Ostravo! Pojď! Dělej, Ostravo! Pojď, Ostravo! Jej! Trestně. Rychle, Ostravo! Asi na odvolení. Je váš! Je váš! Hezky! Už by mohl.
Do autu. Rozehrát musíš. A do autu, že?